Mistrovství světa juniorů se blíží. Příprava byla o něco delší kvůli posunu. Nyní už míříme do finále a teďka zveřejníme 20 vybraných hráčů, kteří se zúčastní mistrovství. Vybrali jsme tyto dva brankáře. Karel Hodík a Tomáš Jurco. Do pole jsme vybrali těchto 18 hráčů. Matyáš Bachmajer. Matouš Burian. Martin Čermák. Matěj Čermák. Martin Dolejš. Filip Forman. Tomáš Hanák. Matěj Havlas. Adam Hemerka. Ondřej Kavulok. Vojtěch Klápa. Petr Majer. Jan Malič. Ondřej Papoušek. Matěj Pěnička. Bohumil Piskáček. Lukáš Punčochář. Šimon Stránský. My budeme na domácím šampionátu Ready, tak doufám, že dorazíte a podpoříte nás.